Ahoj, já jsem Runy a dneska mám pro tebe takový tip, jestli jsi majitelem nějakého podobného deepru, echolotu, sonaru nebo něco takového a nechceš o něj přijít, nechceš, aby se ti stalo to, co se stalo mně, tak se podívej na tohle video, protože mi věř, že pak se půjdeš rychle podívat, jestli s tím nemáš to, co jsem měl já a já už jsem o něj přišel. Je mi jasný, že si ho pořádně přivazuješ, že prostě tohle se jakoby nepodceňuje, tak aby ho urval, že právě nahazuješ tak, aby si ho neupálil při odhodu, protože ho dostal z té vody, člověk by si pro ně musel doplavat nebo dojet na lodi, ne vždycky to tak jde. Ale tohle je vlastně věc, která se mi stala, když jsem nahazoval, nevšiml jsem si toho, pak jsem ho ještě asi třeba několik měsíců, možná půl roku používal, než jsem přišel na to, že je prasklej. Jak jsem říkal, přišel jsem na to úplně čistou náhodou, když jsem čistil kontakty. Myslel jsem si, že je mám třeba nějak zanesený, zoxidovaný, protože přece jenom je to taková náchylná část, ale tady na té straně, kde je vlastně nápis Deeper Start, tak jsem si všiml, že tam je taková malá bílá tečka a že tam je taková malá lehká prasklinka. No a vlastně tou prasklinkou se mi tam dostávala vlhkost a jak jsem to třeba občas nechal na sluníčku, svítil na něj, tak vlastně měla možnost se zahřát, jakoby vypařit se, kondenzovat tam různě, až vlastně nakonec mi Deeper zničil. Takže jestli můžeš, tak si teď zajdi pro svýho Deepera, vem si klidně lupu, byla to hodně nepatrná ranka a pořádně si Deepera prohlídni celýho vlastně na tom plastovém těle. Tady ty Core, tady ty Deeper Start jsou na to trošičku náchylnější. Přece ten materiál se mi nezdá tak kvalitní jako na těch lepších Deeperech, ale pro jistotu udělej to na jakýmkoliv Deeperu doma máš, protože to není úplně levná hračka. Zkontroluj si to, protože vlastně vevnitř jsou komponenty elektrické, baterky, všechno, které nemají rádi vlhkost. A bohužel, já jsem o něj teda přišel, snažím se vám ušetřit peníze a nervy za to, že budete mít Deepera třeba taky takhle poškozenýho. Doufám, že když narazíte na nějakou ranku v plastu, že to včas vyřešíte, ačkoliv já jsem se snažil toho Deepera rozebrat, když už jsem viděl, že v něm je voda. Není to úplně jednoduchý, je to slepený, takže tam vlastně dojde k potrhání toho obvodového toho plastu v tom, kde to jakoby spolu dosedá. Jsou tam vlastně baterky, plochý spoj a tady to všechno vlastně nesnáší vodu. Já jsem se snažil takový ty místa, kde byla taková ta bílá zoxidovaná záležitost nějak dostat z toho dolů, očistit chemicky různě, ale bohužel Deeper se nedá nabít, jenom párkrát zabliká, pak se vypne a to je vlastně všechno. Takže Deeper můžu vyhodit a můžu si pořídit novej, ačkoliv mě to jakoby štve. Je to dost peněz, bavíme se tady o 2-3 tisících a to fakt jakože zamrzí. Já jsem chtěl vlastně natočit nějaký video s nějakýma zkušenostma mýma s tímhle s tím Deeperem, ale vlastně jsem ho rozbil, takže žádný takový video natočit nemůžu, ale za tu dobu, co jsem ho používal, můžu říct, že to je velmi praktická a šikovná věcička, která dokáže hodně pomoct. Je to další nástroj toho, jak třeba poznat víc vodu, kde chcete chytat a je to fakt vychytaný. Já mám rád tady ty moderní technologie, moderní vychytávky, moc mě to baví, takže určitě někdy v budoucnu si ho třeba pořídím a natočím vám, jak se s tím dá pracovat, jestli se rozmýšlíte, jestli si ho chcete koupit, tak aby vám to ještě tak nějak pomohlo. Tak jo, tohle je všechno, běž se podívat na svůj Deeper, jestli ho náhodou nemáš prasklej, pokud jo, tak si to snaž třeba nějak vyřešit v rámci reklamace nebo něco podobného, tam nevím, jak to je, to by pak musel asi napsat na vyloženě výrobce tvýho Deeperu a doufat, že ti to jakoby vyreklamuju. Já asi vím, kdy se mi to stalo, když jsem vlastně nahazoval, ten Deeper mi ťukl, za mnou byly kameny, já jsem s tím trošku do těch kamenů jakoby klepl, jak člověk si to jakoby nabije dozadu, tak jsem cítil, že jsem nějaký kamínek trefil,
ale byl jsem přece na rybách, takže jsem tomu nevěnoval nějak pozornost a vymstilo se mi to. Takže teďka běž, podívej se na svůj dýpr, pořádně si ho prohlídni, zkontroluj, jestli náhodou tam nemáš prasklinku, aby si o něj nepřišel. To je dneska z tohle krátkého videa už fakt všechno. Jestli tě tyhle videa baví, prosím tě, dej mi odběr, ať ti neutečou žádný další jiný videa. Věřím, že se ti jednou můžou hodit, že třeba si budeš vybírat nějaký rybářský náčiní a vidět to aspoň natočený v rukách člověka, ti může pomoct v tom, jestli si ti to líbí, jestli ti to přijde dostatečně jakoby třeba pěkný, atraktivní a věřím, že to třeba jednou oceníš.